Takže ahoj, vítám vás u nového videa. Tak a dneska si zahrajeme Roblox. Tak, Thailand bych asi tady vyhledám. Já tam nejsem zaregistrovaný, zapomněl jsem heslo. No. Tak tady dáme, já nevím, něco. Tady něco dáme. Jestli to tady ještě je takový. Je to takový ostrov, tak když to přejel, tak mi to napište, ale já vím, že se na to nikdo nepodívá. Zatím to tu nevidím. No, to asi nenajdu. Tak tady zkusně to najít, tak. No, tady to je. Tak, tady si dáme. Tak, chlapa, nejsem ženská. A možná se mi to nenačte. No. Už to slyším. Tak jdem se podívat, jak tam ničí budovu na ostrovu. No, tak. Když bychom se tam jako za chvíli zmizí, tady ty budovy, bude tam jenom ostrovek a nějaká další se tam jako objeví. Nevím, jestli to znáte někdo. No. Tak. Jdeme. Běž. Jdeme tam do toho žlutýho. To je můj nejoblíbenější. To mi to připomíná, my jsme taky takovéhle měli, tak... Jako, ne, neměli, dobře, no. Nebudeme si vymýšlet. A tady si lehnem si do postele, tak nalehnem. Vstaň. Tak. No. Proč chcípaj? To mi není trochu jasný. Seskoč z toho. Jdeme, běž, dobrý. Přijdeš ven. Jo, vlna! A tak teď jsem si vážně nevšiml. Dělej. Běž, ty vole, blbej. Jdeme. Jo, dobrý. Wow. Tak to ještě jsem z toho baráku vylez, protože jinak bychom už byli mrtví. Co je? To nešlo. Jo. Jak to, že oni přežili a já ne? Já nebudu dělat reklamu. No. A když jsem byl tam nahoře a nepřežil jsem to. Ale už další by to chtělo. No, výborně. Tak je.
Dělej. Jdem motokáru, nebo co to je, formule možná, nevím. Hej, nechte mi taky jednu. Jo. Dělej. No, výborně. Jedem. Už vy neumíte jet. Víš, to jsem to zase vyfasoval za voli. Tak já jdu. Naschledanou. Pryč. Běž. Hop, přeskočím. Co je? Jděte do háje. Teda tam je toho vidět. Tak to mi ale řekněte, co mě zabilo. Jak já bych měl být Titan. Si myslím, že jsem. Takže tady je těch questů strašně moc. Já už toho mám husí kůži úplně, já jdu od toho. Já myslím, že to je stačilo, tak jdeme na nějakou další. Najdi to. Nebo tak třeba kart. Jinak to, co hraju, tak to je to, co nejčastěji hraju. A moc jako. Jednu dobrou skákačku jsem hrál. Počkej, to možná, já ji zkusím najít. Tak se vám rozloučím a zatím čau. Tak se mi to, dobře, tak se mi to nepodařilo najít. To mě štve. Tak třeba, já nevím. Tady nějaký bungee jump, tak ten si dáme. No tak, otevři se. Po půl hodině. Mě zajímalo, co to bude teda. No. Tak ho dáme nahoru, ne? Jako fakt? Tady to. Jo, padák máme. Jo. Tak jdem nahoru. No a budeme za chvíli. Snad. Já jsem šikovnej, to se mám spadnout. Jinak tady to já nečtu, jo, takže ani tomu nerozumím, tak. Jenom jako jestli nemám jít nahoru, tak to omluvte, nevěděl jsem to. Ani to furt nevím. Dělej, ale už. Už jsme ušli, nechtěl bych spadnout. Běž.
Běž. Tak teď to začne hučet, já si musím zapnout chladící podložku. To, že už není nejnovější ten počítač. Jež, ale běž. Mně se to ale nechce skákat dolů. Běž. A jsem druhý, tady nějaký. Tady ten přede mnou. Aspoň tam někoho vidím přijet. Dále už lezu pěkně dlouho. Já s váma rozloučím, až budu nahoře, tak vám řeknu. Ten barák snad nemá konec, lezu to tady jako už 2 minuty. Já jako asi na to kašlu, protože zase to video nechci mít půl hodiny dlouhý. Mně už přijde jako, že už se tam blížíme, ale tak... Tak ještě chvíli. Chvíli a pak to vypínám. Se mu hejbe ten nápis. Na to jako fakt kašlu už, teď se zastavím. Je. Hele. Můžu mít jeden dotaz. Proč se mi neotevřel ten padák? Ještě mi řekněte, že na jedno otevření a spáchám sebevraždu. Musíš jít počítač? Nemůžu. Tak, je tady doba. No, tak dobrý, no. Proboha. Zase vynadlo natáčím. 13 minut. Tak já bych to tady asi ukončil. A čau.